Zdraví vás. Chtěli jste vědět, jaký je rozdíl mezi Windows 10 21H2 a 22H2. Já jsem řekl, že takovéto video nenatočím. Ale nakonec to dopadlo tak, že jsem na svůj reálný počítač nainstaloval Windows 10 22H2. Takže já teďka ten počítač spustím a můžu vám ukázat, jak vypadá Windows 10 22H2 po té aktualizaci. Takže vidíte, že se to normálně startuje. Zatím to vypadá stejně jako klasický Windows 10 21H2, ale teďka chvíli počkáme a vidíte, že tady máme design Windows 22H2. Máme tady modrou obrazovku, je to vlastně stejné jako všechny modré obrazovky, stejná barva, akorát prostě v tom Windows 10 22H2 mi přijde, že se to objevuje poměrně často, když se podíváte. Jo, víte, že už tady to má i český překlad, což znamená, že zatím jsem velice spokojen s tou aktualizací na Windows 10 22H2. Vidíte, že žádné problémy jsem zatím nenašel a přijde mi to celkově takové plynulejší, vidíte, a jak se otáčí to načítací kolečko. Teďka opět, jo, vidíte, že prostě český překlad, všechno jde bez problému a myslím si, že Windows 22H2 můžu vám všem doporučit, protože sami vidíte, že prostě to ten design, ten jste dříve neměli. Takže tady vidíte, jak dopadla moje včerejší aktualizace na Windows 10 22H2. A jak jsem říkal, přijde mi to celkově poměrně dobrý operační systém, akorát těch funkcí je tam nějak málo, jo, protože třeba když hnedka po spuštění otevřu správce úloh, tak on se nechce pořád spustit. Já tady ještě můžu dát restartovat, abych to znova mohl ukázat. Takto. A teďka já zkusím hnedka po spuštění dát klávesovou zkratku na správce úloh, ale ono se prostě vůbec nic nestane. Takže nejspíš je to nějaká chyba z hlediska Microsoftu, protože samozřejmě Windows 10 22H2 určitě nemá žádné chyby a ani já jsem při instalaci na žádnou chybu nenarazil, což znamená, že když se teďka podíváte, jakmile tohle se načte, tak vidíte, teďka už to je načtené a teďka nefunguje nic. Což znamená, že já jsem z Windows 10 22H2 opravdu spokojen. A pokud zvažujete, jaký operační systém nainstalovat, tak jak vidíte z tohoto videa, podle mě je Windows 10 22H2 naprosto nejlepší operační systém, který si můžete na váš opravdový počítač nainstalovat.